Dobrý den, vítá vás průvodce aplikací Smart Life pro mobilní klimatizace DAC 9000 a DAC 12000. Úplně stejným způsobem, jako zde bude ukázáno, můžete klimatizaci přidat i do aplikace Tuya, pokud ji využíváte. Postup, který si zde ukážeme, je stejný pro oba typy klimatizací, jak DAC 9000, tak DAC 12000. Abyste klimatizaci mohli spárovat s aplikací, je nejprve potřeba zapnout režim Wi-Fi na této klimatizaci. To uděláte tak, že na panelu klimatizace podržíte tlačítko se symbolem hodin po dobu cca 5 vteřin. Poté se rozsvítí indikátor zapnuté Wi-Fi. Tak, v tuto chvíli máme klimatizaci v režimu Wi-Fi. V tuto chvíli si otevřete vaši aplikaci a tlačítkem v pravém rohu zvolte přidat zařízení, a nebo se vám rovnou objeví tato hláška, kde můžete přidat klimatizaci. Takže my si to ukážeme ještě přes plus v horním rohu. To znamená, toto okno si zavřu, plus v horním rohu, Add device, a už vidíme Portable AC, což znamená naše klimatizace. Klikneme na klimatizaci, potvrdíme údaje Wi-Fi sítě a nyní už čekáme na spárování. Teď vidíte, že dochází ke spárování, takže chvíli počkáme. Tak, v tuhle chvíli celý proces doběhl. My dáme dokončeno a teď už vidíme, že jsme přímo v nastavení klimatizace. Tak a teď si ukážeme, co v aplikaci můžeme provádět. V pravém horním rohu můžete symbolem tušky měnit název klimatizace a umístění. Timer, což je časovač, tak můžete přidávat různé časové rozvrhy, můžete klimatizaci zapínat, vypínat v průběhu dne a v průběhu různých dní v týdnu. Dále si ukážeme, co se stane, když v klimatizaci zapneme. Dostaneme se do dalšího rozhraní. A zde jsme schopni nastavovat teplotu, samozřejmě zapínat a vypínat klimatizaci, měnit režimy, cool je režim chlazení, dehum je režim odvlhčování a fan je režim samotného ventilátoru. Fan speed je rychlost ventilátoru od high, což je vysoký, po low, což je nízký. A další je zde setting. Zde je opět možnost vstupu do časovače, nastavit režim sleep, což je režim spaní, auto clean, což je automatické čištění, uzamknutí, což znamená, že klimatizaci můžete ovládat pouze z aplikace, měnit jednotky stupně Celsia na stupně Fahrenheita, auto swing, což znamená, že se vám automaticky budou naklánět žaluzie, a to je vše. Takže zde ještě vidíme, jak je možné nastavovat teplotu. Pokud si dáte režim chlazení, tak vidíte current temperature, což je aktuální teplota v místnosti, a setting temperature je teplota, na kterou teďka klimatizace chladí. V případě jakýchkoliv dotazů se na nás obraťte na e-mailu aplikace@solite.cz.